Sourozenci z Francie DS4 a Peugeot 308 v roce 2025 prošli faceliftem. Sdílejí stejnou platformu EMP 2V3 a i zbytek techniky. Toto jsou mild hybridy 145 koní. Které z těchto aut dává větší smysl? Hybridy jezdí za 5 až 7 litrů. Fajn je jejich pružnost, ale tříválce mají poměrně hrubý chod. Kvůli 6stupňové dvouspojce navíc nejsou nejvhodnější na dálnice. DSN4 startuje na 790 tisících, Peugeot 308 SV na 710, ale má horší výbavu. Testovaný Peugeot ve verzi GT a s dalšími příplatky stojí 862 tisíc. Oproti DS v edici Jules Verne za 854 tisíc má navíc například Matrix LED světla. DS má na rozdíl od Peugeotu střešní okno a elektrické nejen sedadlo řidiče, ale i spolujezdce. Co dál prémiová značka DS přiváží? Je o něco komfortnější, méně duní na výmolech, což je pravděpodobně i pneumatikami s vyšším profilem. V zatáčkách je ale o něco lepší Peugeot. Těšit se můžete i z kvalitnějších materiálů. Znatelné je to hlavně na výplni zadních dveří. Zajímavé je, že kapota DS má plynové vzpěry, Peugeot nikoli. Naopak DS zklame prostorem vzadu, obzvláště pro hlavu. V tomto směru za konkurencí zaostává i Peugeot, ale je to lepší než v DS. Tak co, vybrali byste si komfortněji laděné DSN4 anebo praktičtější Peugeot 308?